naše folklora, venkovky. Věci, to jsou dvě věci, které jsou spojeny nepřekonečným šňůrou, já myslím, že to nejde od sebe oddělovat. A je na tom vidět ta symbioza vlastně rozvoje a zachování těch tradic folkloru a lidové tvorby s tím, co se vlastně děje na tom venkově. A ta soutěž Vesnice roku, ta vlastně nám také ukazuje to, jak ten sounáležitost v těch obcích může vzrůst, když ty obce se zapojí do takovéto soutěže. No a spolupráce s Folklorním sdružením České republiky, jak vidíte vy spolupráci? Tak my vidíme tu spolupráci velmi dobře. My jsme v minulém roce podepsali s Folklorním sdružením smlouvu o spolupráci, takže se snažíme ze svých prostředků nějakým způsobem, samozřejmě jsou to prostředky omezené, ale snažíme se nějakým způsobem Folklorní sdružení podporovat. A vy sám jste folklorista, nebo máte rád lidovou muziku? Muziku, ale folklorista nejsem, já jsem původem Pražák a tudíž já jsem kroj na sobě nikdy neměl. Ale rád se na to podívám a ty písničky s ní vyjde. No včera jsem vás viděl na hřišti, jak jste tam běhal, mezi fotbalistama a starostama, jak nebylo to podpacené to vítězství té české strany? Bylo to správně, Češi vyhráli, že? Měli vyhrát, To jak to nakonec dopadlo? Já jsem musel být. Nevyhrát. Tuhle záležitost mi nepřipomínejte, to mě velmi těší. Tož teda děkuju, promiňte, jsem se vás na to zeptal.